Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu našeho seriálu Jak uskladnit víno. V úvodu tohoto seriálu jsme se hodně věnovali oblastem, která nechávají vzniknout dlouhověkým slavným vínům. Věnovali jsme se ale taktéž těm negativním vlivům, které mohou ovlivnit nepříjemně a negativně vývoj vína v lahvi při delším uskladnění. Dali jsme si pár tipů, jak se jim vyhnout, i nějaké obecné návody, jak například vybírat vinotéky pro uskladnění vín u nás doma. V neposlední řadě jsme se také podívali na velice zajímavé vinotéky firmy Liebherr. Podívali jsme se na ty, které jsou možná vhodnější pro ta vína určená k rychlejší konzumaci. Dnes se tedy zaměříme na problematiku dlouhodobého uložení vína. Společně se tedy opět podíváme za Františkem, podíváme se postupně i ke strojům, jak se říká, a podíváme se tedy na vinotéky pro ta dlouhodobá uložení, tak aby jsme mohli třeba do vína zainvestovat, tak abychom se nemuseli bát žádného poškození investice a hlavně tak, aby jsme udrželi svá vína v ideální kondici po celou dobu uskladnění. Františku, vítám tě. Dobrý den, Jakube. Minule jsem se zeptal na vína, která máš rád, říkal si všechna, takže předpokládám, že se nic nezměnilo od té doby. No, rozhodně ne. Minule si říkal víno bílé. Ano. Od té doby se něco změnilo, jaké si dáme dnes? Nezměnilo, ale dnes si můžeme dát pro změnu něco červeného. Něco červeného, tak já jsem si vybral z naší plejády 4 vín pro dlouhodobá uložení. Děkuji. To jediné červené, tím jsi to celkem zjednodušil, jedná se o Chateauneuf du Pape. Ročníku 2011 vinařství Chateau Monredon, to víno, které jsme spolu chutnali v červených vínech, která jsme řešili v předcházejících dílech. Pojďte s námi ochutnat. Krásné, komplexní, mohutné, strukturované, dlouhá rochuť. Já myslím, že takhle nějak by mělo vypadat víno s potenciálem na velmi, velmi dlouhou dobu. Chutná? Je výborný. Já myslím, že by byla škoda, kdyby jsme si toto víno poškodili nějakým nepatřičným skladováním. Čeká nás něco zajímavého dneska vůbec, pokud se bavíme o dlouhodobém uskladnění a tedy asi vinotéce, která má jednu teplotu? Určitě v tomto díle budeme probírat jednozónové vinotéky. Bude to velmi zajímavé, protože jsme si připravili 3 velmi, velmi neobvyklé kusy na uskladnění vína. Budou to modely, které jsou zabudované do kuchyňských prostor obývacích stěn nebo naopak volně stojící na běžném nábytku v rozmezí 12-18 lahví k uložení. Perfektní, takže rozsahem určitě opět nás čeká celkem široké spektrum. Ano. Pojďme se teda podívat, ať máme i tu představu nějak reálnější. Prosím ke strojům. Takže v minulém díle jsme se podívali na vinotéky řady Vinidor, v podstatě takové ideální univerzální řešení jak na konzumaci, tak na uskladnění vína. Mně ale stále něco chybělo. Já bych přeci jen uvítal něco, co by bylo opravdu konstantní v teplotě, co by opravdu bylo pro to dlouhodobé uložení se vším všudy. A ptal jsem se tedy na ty jednozónové vinotéky na přestěhování sklepa do našeho pokoje. Je to vůbec možné tedy? Je to možné a tento přístroj, který zde stojí, tato vinotéka, to je typický příklad toho, co všechno je možné vyrobit pro naše vína. Jedná se o VTB 4212 na 200 lahví s 5 úložními rošty. Vinoteka je jednoteplotní a v celém jejím objemu můžeme nastavit teplotu libovolně na úrovni 5 až 20 stupňů Celsia. Takže ideální, konstantní teplota. To bychom měli. Nějaké další benefity, přece jen teplota není vše. Jistě. S teplotou mají co dělat i vibrace. V tomto případě, jako u všech výrobků Liebherr, je osazena antivibračním kompresorem, který v podstatě tlumí nebo vydává minimum vibrací, které by potom vínu vadily. A to má co dělat i s kostrou přístroje, která je opět vnitřně samonosná, vystužená, zesílená, která dál pohlcuje i ty minima vibrací, které by se snad mohly přenést z kompresoru.
krásné designové dřevěné rošty, nebo? Ano, dřevěný rošt vyrobený z bukového dřeva je v podstatě další věc, která nám tlumí vibraci, a to je velká výhoda, protože i když na rošt naskládáme například 20-30 lahví nad sebe, protože on má takovou nosnost, tak přesto je vibrace tlumena. Takže vlastně bavíme se o tom, že jsme odrušili veškeré vibrace, které, jak jsme si řekli, jsou pro víno hodně nežádoucí, můžou nám víno během pár měsíců rozložit a rozhodně nejsou vhodné pro dlouhodobé uložení. To bychom měli, co světlo, já vidím, že tady osvětlení máme, ale co třeba UV světlo? Tak, co se týče ochrany proti nepříjemnému UV záření, zvlášť pro víno nepříjemnému a nepřijatelnému, tak zajišťuje dvojité prosklené sklo ve dveřích, které je potaženo kovovým filtrem, který zabraňuje vstupu UV záření z venkovních zdrojů dovnitř. To znamená, žádné UV paprsky nedopadají na uložená vína. Takže tím jsme podchytili i degradaci barvy a zamezili jsme také předčasnému stárnutí vína. Takže samá pozitiva, mě napadá spousta věcí, které je ještě zapotřebí ošetřit u vín z dlouhodobého hlediska. Víno je strašně citlivé na veškeré okolní pachy. Předpokládám, že i to bychom mohli mít. Jistě. Tento přístroj ve své spodní části má umístěn uhlíkový filtr, přes který přechází veškerý vzduch, který cirkuluje v přístroji, a tím pádem je zbavován nežádoucích pachových složek. Může se stát, že nám povolí špunt, dojde k tvorbě pachu, tak aby netrpěli další vína, tento pach je zachycen uhlíkovým filtrem. A další věc, která je pro víno dost důležitá, je, aby teplota nepoklesla pod nebezpečnou hranici. To znamená, tento přístroj je pro nenadálé případy vybaven stop termostatem, který vypne vinotéku v případě, že teplota neplánovaně poklesne pod 2 stupně nad nulou. Takže dalo by se s malou nadsázkou říci, že tato vinotéka je takový malý, možná o trošku vylepšený sklep. Ano, tak. Rozhodně člověk nemusí mít strach. Já myslím, že jsme dosáhli skoro vrcholu toho, čeho jde dosáhnout v dlouhodobém uložení vín v domácnostech. Nebo teď ses tak nadechl významně? Nechtěl jsem ti skákat do řeči, ale máme slíbené ještě předvedení dvou speciálních vinoték, které Liebherr nabízí zákazníkům. To znamená, přejdeme se k těmto dvou modelům a předvedeme si, jaké benefity plynou pro zákazníka, který tyto přístroje zakoupí a dá jim důvěru. Perfektní, pojďme se na ně podívat. Tak říkali jsme si, že se podíváme na nějaké ty speciální jednozónové vinotéky, tady je máme. Co o nich víme? Co o nich víme? Model VKES 653 je na 12 lahví, to znamená, není to kapacitně žádný obr, ale je určen pro takové ty nej laskominy, které si chceme dlouhodobě uchovávat, a v tomto přístroji můžeme dlouhodobě uchovávat a dovést ty vína až k lahové zralosti. Je to zároveň i designová záležitost, která buď může stát volně na jakémkoliv nábytku, nebo lze bez problémů zavěsit přímo na zeď pomocí závěsného systému. Předpokládám, že i přesto, že jsou to takový mrňousové v uvozovkách, tak co se týče kvality, tak je to Liebherr, takže všechny ty věci, o kterých jsme si povídali před chvíli, ať už vibrace, teplota, UV, tak všechno zůstává. Ano, všechno obecně platí i pro tyto dva stroje. Neznamená to, že když je to malá kapacita, že bychom ubírali také z technologií, ba naopak. Toto jsou v podstatě špičky, které jsou našlapané veškerou technologií, kterou máme k dispozici. A jsou to jednoteplotní, to musím podotknout, přístroje. Já mám tady takový jeden dotaz. Já už jsem pár vinoték viděl a chápu, že je našlapaná technologiemi, a tato technologie? Zprvu se zdá, že to je dřevěné úložné šuflátko. Ono to také je dřevěné úložné šuflátko. O tom není třeba debatovat, ale my ho můžeme využít k některým věcem, v kterých v podstatě ostatní vinotéky nemají tu možnost. To znamená, můžeme ho využít k odložení například otvíráku na víno, nalívacích
segmentu, který potom vkládáme do lahví, můžeme ho využít na uložení dobře zabalené čokolády, kterou si potom můžeme vychutnat k vínu. Můžeme ho využít i v krátkodobém horizontu na uložení dobře zabaleného doutníku. Tam k tomu určitě přispěje i ten uhlíkový filtr, který tak vlastně veškeré pachy odfiltruje. Přesně. Takže vlastně nemusíme to použít jenom na ta největší a nejlepší vína, která máme, ale je možno vinotéku použít i na vína, která si natemperujeme a připravíme třeba vhodná vína k doutníku a potom ano, můžeme mít pěkný večer. 12 lahví, to je takový pěkný večer. Ano, myslím si, že by se nepatrně protáhl, ale pořád by to byl večer. Co tady? Naše druhá vinotéka. Vidím označení Grand Cru. Obě dvě jsou Grand Cru tyto vinotéky. Je to označení VKEES 553. A můžete se podívat, jsou tu opět výžděcí teleskopické výsuvy, je určena k uložení 18 lahví. Elektronický řídící systém funguje v rozmezí plus 5 až plus 20 stupňů s možností aktivace nebo deaktivace ventilátoru. A u obou těchto přístrojů je LED osvětlení, které je stmívatelné a samozřejmě ochrana proti UV záření. Já se zeptám na dvě věci. Tady tahle vinotéka nevypadá, že by to řešení odpovídalo nějakému samostatnému postavení v prostoru. Musím tě, Jakube, pochválit, máš skvělý pozorovací talent. Tento přístroj je určen k zabudování, to znamená, lze vestavět do nábytkových stěn, lze vestavět do nik, které máme připravené ve zdích. Vypadá to naprosto úžasně a když si představíte tyto tři stroje vedle sebe, tvoří to úžasnou kulisu, co se týče i designu a můžeme mít rozlišeno bílé, červené, šampaňské. Je to báječné. Takže když se chceme pochlubit, tak nejlepší lahve na výstavku, doslova do písmene. A já jsem to vypozoroval, protože tady jsem viděl ty díry, abych nechtěl vinotéku s dírami, takže proto mě to napadlo. Napadlo mě ještě jedna věc, a tady je něco, co vypadá jako filtr, ale není to filtr. Nepředpokládám. Ano, tato věc slouží k tomu, když obdržíme od někoho nebo si zakoupíme lahev vína, která je nestandardně dlouhá, tak si ji potom můžeme uložit, to znamená ne předozadně, ale bočně. A tato zarážka nám slouží k tomu, aby při vysouvání této lahve nedošlo k překulení přes nízkou hranu, která je na tomto roštu, a aby nedošlo k nedozírné škodě, což by asi nikdo z nás nechtěl. Takže pokud nám někdo dá, nebo koupíme si lahev Magnum litra a půl, které bývají o něco vyšší, ano, tak je to vlastně ideální řešení. Navíc krásně vidíte etiketu, takže opět prezentace zajištěna. Takže já mám takový pocit, že jsme dosáhli už asi toho vrcholu ve vinotékách. Představili jsme si krásné designové stroje, kdy opravdu již těžko pomyslet, co by mohlo být ještě výše. Bylo to krásné povídat si s Františkem, zástupcem firmy Mektry, která zastupuje Liebherr, o těchto strojích a nejen těchto, o všech, které jsou určeny k uchovávání vína pro krátkou, střední i dlouhou dobu. Já myslím, že jsme poskytli vyčerpávající informace. Abych nezapomněl, my jsme tady nakousli téma doutníku. No, možná se nevidíme naposledy a třeba tento seriál bude mít pokračování jen s trošičku jiným podtextem. Každopádně, Františku, děkuji a doufám, že se ještě uvidíme. Zase někdy, naschledanou. Naschledanou.